Dobrý den, ahoj. Moje jméno je Michal Kuzněcov a dneska se budeme bavit o dluhopisích a o akciích. Podíváme se na to konkrétně, co dluhopisy jsou, jaké mají úskalí a také se podíváme na to, jaké jsou akcie a jaké mají naopak výhody. Dluhopisy můžeme rozdělit na korporátní dluhopisy a státní dluhopisy. Tak či onak jsou dluhopisy dlužní úpisy. To znamená, že vy někomu půjčíte peníze a on vám je dluží a splácí vám je pomocí takzvaného kupónu. To znamená, že měsíčně vám vyplatí předem dohodnutou částku. V rámci úroku to většinou bývá kolem nějakých 5 až 7%. Když se budeme bavit o nějakých korporátních dluhopisech, jsou to většinou dluhopisy, které vydávají konkrétní firmy, například SROčka, a jsou je schopni emitovat, to znamená vydávat třeba v nějakém objemu 50 tisíc, či v násobkách. Ale musíme si samozřejmě dát pozor na to, že pokud tyto dluhopisy vydávají nějaké konkrétní malé společnosti, tak musíme sledovat jejich kreditní riziko. To znamená, jak moc jsou schopni dostát svým závazkům a tyto peníze vyplácet. Bohužel během korony jsme se setkali s mnoha společnostmi, které vlastně tyto dluhopisy nebyly schopny splatit a tyto firmy se ocitly v insolvenci. Proto ani já osobně nedoporučuji velkou část portfolia tvořit z dluhopisů. Snažím se tomu i vyhnout a i vám doporučuji se tomu snažit vyhnout, protože pokud nějaká společnost tyto dluhopisy vydá a skončí v insolvenci, tak následně z těchto peněz nemusíte vidět vůbec nic. To, kde je nějaké bezpečí, jsou například i státní dluhopisy. Ne často se stává, aby nějaký stát třeba v rámci Evropy zkrachoval, proto například zajímavé jsou protiinflační dluhopisy České republiky, kde tyto peníze jsou zhodnoceny nad rámec inflace, a tím pádem to můžeme brát trošku jako bezpečnější alternativu. Na druhou stranu akcie, tam je rozdíl v tom, že vy tyto, když kupujete akcie, tak vlastně kupujete nějakou miniaturní část nějaké společnosti. To znamená, že vy vlastníte nějakou 0,00 jednotinu jedné společnosti a podílíte se na jejím zisku. To znamená, jak roste hodnota firmy, tak roste hodnota této akcie a vy jako podílník máte možnost rozhodovat nějakým způsobem o chodu této firmy. Já například, když jsem měl nakoupené akcie Tesly, tak pro mě bylo milé, že mi přišel nějaký dotazník, kde jsem se mohl vyjádřit k tomu, kam chci, aby společnost směřovala. Samozřejmě bylo to v nějakém poměru k tomu, kolik akcí jsem vlastnil, ale na tomto příkladu můžete vidět, že můžete miniaturně ovlivnit i chod takhle velké společnosti. Jsou samozřejmě také akcie, které vyplácí dividendu, což je nějaký roční příjem z akcí. Nevýhoda je, že tyto dividendy musíte danit daní z příjmu, což je nějakých 15% a uvést je v daňovém přiznání. Takže většinou výhodnější je, pokud dluhopisy a akcie vlastníte v rámci nějakých podílových či ETF fondů a k tomu se dostaneme v další kapitole.